Ahoj, vítám u naslouchání 9 znaků indigo dítěte či dospělého. Každý z nás máme nějaké dary a talenty. A děti s indigo aurou a dospělí s indigo aurou, stejně jako později generace dětí křišťálových a duhových, sem přišli proto, aby pomáhali s pozvednutím planety. 9 znaků. Za prvé, jsou vysoce intuitivní a citliví. Ví, že věci, že život je o něčem mnohem víc, než jak nám bylo říkáno. Za druhé, mívají problémy ve škole s autoritami, s dogmaty, s příznivci rutiny. Přišli sem proto, aby pomáhali se změnami různých společenských struktur a se změnami pravidel, které již nefungují. Za třetí, nikam nezapadají. Odmala bývají nekonformní, nesnaží se zalíbit, být populární a nenásledují davy. Většina lidí se však snaží zapadnout a tak ztrácejí spojení se svým skutečným já. Za čtvrté, protože společnost vždy nálepkuje to, čemu nerozumí, tak dostávají mnoho různých nálepek, jako ADHD, ADD a mnohé jiné. Nemají však nemoc, ale naopak dar. Za páté, uvědomují si, že jsou zde proto, aby pozvedli planetu, aby pomáhali lidstvu. A tak mívají často neodbytné nutkání pustit se do práce a najít své poslání, najít to, co sem přišli dělat. Za šesté, bývají denními snílky. Hrozí jim zahlcení mnoha různými činnostmi, dojmy, zájmy. A proto je u nich velice důležité, aby se snažili osvojit si schopnost dělat vše postupně, krůček za krůčkem, a byli tak schopni si udržet svoji vysokou energii. Za sedmé, neumí předstírat. Odmítají nosit různé společenské masky, protože ví, že jsme zde proto, abychom byli sami sebou. Za osmé, často mívají problémy vydržet v běžném standardním zaměstnání, a tak si mnozí z nich dříve či později vytvářejí zaměstnání své. Za deváté, bývají experty na spojování. Fascinují je různá spojení, například mezi vědou a duchovnem a mnoho jiných. Dokáží propojovat zdánlivě neslučitelné. Dokáží číst mezi řádky a ví, že věci nebývají takové, jaké se na první pohled jeví. Je proto pro ně velice potřebné, aby se snažili najít a spojit se s podobnými bytostmi a vytvářeli vzájemně se podporující podpůrnou síť, ve které budou moci sdílet svoje inspirativní myšlenky. Mají být majákem a příkladem pozitivní změny. Takže ať se vám daří být příkladem pozitivní změny a mít kolem sebe vždy pár lidí, kteří
kteří vám budou rozumět a budou vás podporovat. Mějte se krásně a spoustu radosti.